Vážení diváci, vítám vás na debatě pořádané týdeníkem Ekonom a mediálním domem Ekonomia. Tentokrát se s mými hosty budeme věnovat tématu, které do značné míry rozvířila koronavirová pandemie, a tím je elektronizace zdravotnictví. Jak si v ní Česko vede, co přispívá k rozvoji online zdravotní péče a prodeje léku po internetu a co je naopak brzdí? V té následující zhruba hodině si o tomto tématu budeme povídat s mými dnešními hosty. Pozvání do studia přijali Barbora Dubanská, specialistka na zdravotnické právo a zakladatelka advokátní kanceláře Dubanská a Kou. Vítám vás. Ondřej Svoboda, jednatel a ředitel společnosti eHealth and Telemedicine, Telemedicine Academy a Dr. Digital. Dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Dále je tu s námi David Reichl, solution architekt společnosti GRID. Vítám vás. Dobrý den. A na dálku se s námi spojí Vladimíra Těšitelová, statutární zástupkyně ředitele Ústavu zdravotnických informací a statistiky. Dobrý den. Dobrý den. Tak to téma zdravotnictví, digitalizace zdravotnictví je nesmírně široké. To, co je na první pohled viditelné a co už funguje, je e-recept a e-neschopenka, které byly vlastně prvními viditelnými digitalizačními počiny v Česku v oblasti zdravotnictví. Zvlášť v lékařské komunitě ale budily emoce. Nicméně s odstupem času od jejich zavedení se situace sklidnila a lékaři i pacienti na ně přivykli. Já se na úvod zeptám, Ondřej Svobodo, je to dobrý základ, na které může Česko stavět? Je to dobrý základ, ale je to jenom malinký fragment toho základu, kde by se stavět mělo. E-recept se povedl velice dobře, e-neschopenka pravděpodobně se začíná využívat také, ale už je to delší dobu a od té chvíle, co se to stalo, zatím nic dalšího, tak doufám, že se toho chopí dále. Jakým směrem by bylo vhodné podle vás dál tu digitalizaci ve zdravotnictví rozšiřovat? Obecná otázka, zkusím konkrétní odpověď. Do primární péče se zatím nic nepromítlo, takže tam je potřeba začít pracovat taky. Legislativně už se to posunulo a jisté fragmenty iniciativy, ať už v soukromé sféře nebo typu e-recept, se pohnuli taky. Teď, když už jsme ušetřili tu cestu pacientům do lékárny, tak bychom jim mohli ušetřit i tu cestu k lékaři. Myslím si. David Reichle, ta cesta, to propojení lékař-pacient, jsou jediné směry podle vás digitalizace zdravotnictví, které je potřeba rozvíjet, nebo jsou i nějaké další v pořadí, řekněme, back-officeové aktivity? Určitě to není jediná věc. Je to taková ta nejvíc viditelná samozřejmě pro toho zákazníka nebo pacienta, můžeme říkat pacientovi zákazník, tak je to samozřejmě to, co je nejzajímavější. Nicméně zdravotnictví není jenom o těch pacientech, zatím je ta obrovská agenda, ať už zdravotní pojišťovna, instituce jako zaměstnavatel a podobně, kteří si potřebují vyměňovat různé údaje, dokumenty. Jsou tam farmaceutické velké obchody, jsou tam dodavatelé a to je běžná agenda, která se v komerční sféře elektronizuje velmi intenzivně. Nejenom v těch posledních dvou letech, kdy korona tohle toto akcelerovala, ale i v dřívějších dobách. A tady může být řešením opravdu náhrada těch papírových dokladů, ušetření práce těch hromady lidí, kteří musí zpracovávat faktury, schvalovat faktury, dělat příjmy a podobně. Jo, ve zdravotnictví ještě vidím jako trošku bolest, kdy tyhle ty práce dělá často velmi kvalifikovaný personál, který se ztrácí čas takovouhle běžnou administrativou. Takže prostor určitě je i v těch dalších oblastech. Říkáte, že v soukromé sféře je to běžné. Já z toho čtu, že v tom zdravotnictví se to stále nějak zadrhává. Co jsou podle vás ty největší problémy a brzdy v téhle oblasti? Může to být, že mám zkušenosti z komerční sféry, tak samozřejmě vždycky ty subjekty řeší takovou nejpalčivější bolest. A buď jsou ve fázi, kdy třeba snaží se více prodávat a podobně, což v tom zdravotnictví úplně asi nebude. Byť pandemie samozřejmě taky znamenala úplně něco jiného, že ta pozornost musela být směřována k jiným oblastem, aby se prostě bylo možné odbavit hromady zákazníků a podobně. Druhá věc tady v tom je, že jsou v České republice určité, nebo i mezinárodně jsou standardy, které tu elektronizaci podporují. Různé farmace se dostávají trošičku hůře a pomaleji. Těch důvodů bude určitě více. Jeden z nich bude, jak jsem říkal, ta priorita, kdy se soustředí farmaceutické společnosti, zdravotnické zařízení na jinou oblast. A druhá je to, že dost často
zkouší ty procesy řešit samostatně, samovolně, neoslovují třeba odborníky, nevyužívají mezinárodní standardy, jo, kde vidím velkou slabinu. A tady by se možná dalo kouknout do té komerční sféry, kde jsou ty standardy využívány a přináší to ty benefity, jako úspory lidské práce, úspory času. Paní Češitelová, uprostřed koronavirové pandemie loni Česko přijalo zákon o elektronizaci ve zdravotnictví, který vlastně má digitalizaci v této oblasti akcelerovat a urychlit. Vy jste stála u jeho vzniku, podílela jste se na jeho vzniku. V čem vy osobně tady vidíte největší přínos téhle nové legislativy a kdybychom mohli teda v praxi vidět její první efekty? No tak já bych navázala na předřečníky a musím říci jednu věc. Je pravda, že zákon o elektronizaci zdravotnictví je první, nazveme to odbrzďující legislativní právní úpravou pro spuštění elektronizace v celém komplexu v rámci rezortu zdravotnictví. Proč tady povídám o zákonu o elektronizaci já? Tak ten důvod je ten, že pracujíc na Ústavu zdravotnických informací a statistiky jsme byli pověřeni 16. února roku 2020 ministrem zdravotnictví ke zpracování paragrafového znění tohoto zákona a ten, jak jste i sama řekla, byl přijat na podzim loňského roku. V čem spatřuji hlavní přínos? Takže hlavní přínos je, že je to první základní kámen pro spuštění elektronizace zdravotnictví po legislativní stránce tak, aby byly položeny tedy základy té elektronizace. Je to základní infrastruktura, která je ukotvená legislativně. Jsou to záležitosti týkající se ochrany osobních údajů pacientů, což je základním předpokladem pro poskytování kvalitních a bezpečných zdravotních služeb. Dále potom se jedná o to, že je nakročeno na další fáze elektronizace zdravotnictví, a to zejména v systému správy souhlasů. A hlavně, a to je ten základní přínos, který v současné době bohužel na centrální úrovni chybí, a to, že budou dostupná správná, myšleno dostupná v reálném čase, správná data o poskytovatelích zdravotních služeb, o pacientech a zároveň i o zdravotnických pracovnicích. A to vše za přísné ochrany pod nařízením o ochraně osobních údajů. Takže v tom je základní přínos. A ve finále sekundární přínos, jak už jsem řekla, je zvýšený kvality a bezpečnosti pacientů při poskytování zdravotních služeb. Ten zákon často čelí kritice, že jde poměrně o obecnou normu. Z toho, co říkáte, teda čtu, že by na ně měly navazovat nějaké další předpisy? Abych byla upřímná, neslyšela jsem tuto kritiku, nicméně tady bych chtěla vysvětlit následující věc. V rámci legislativního procesu byly fáze elektronizace zdravotnictví, povídáme si o legislativním úhlu pohledu, rozděleny na fázi elementární a fázi následnou. Jsou to fáze, které vychází z původního věcného záměru zákona, jehož přípravě jsme se podíleli jako ÚZIS taktéž, já a moji kolegové. Ten byl širší. Ale v rámci jeho prosazení v legislativním procesu byla zvolena fáze elementární, což je základní infrastruktura, identifikátory pacientů a zdravotnických pracovníků a dále potom jsou to skutečně ty reálné věci, to znamená ty kmenové zdravotnické registry, jsou to služby vytvářející důvěru, to znamená, jsou to osobní a rezortní certifikáty přístupové, sjednocení přístupů v rámci elektronického světa zdravotnictví. Takže skutečně je tam i ukotveno to, o čem bylo i hovořeno, vydávání standardů, po kterých volá skutečně terén, standardů elektronického zdravotnictví, které může vydávat Ministerstvo zdravotnictví a zveřejňovat posléze ve věstníku.
Prováděcí předpis, myšleno obecný prováděcí právní předpis, vyhláška, s tou zákon nepočítá. Počítá s provozní dokumentací toho celkového systému, které nazýváme to srdce integrované datové rozhraní, a ta provozní dokumentace vydávána naším ústavem bude obsahovat technické parametry jednak pro připojení, ale i pro tvorbu identifikátorů zdravotnických pracovníků a pacientů, které do budoucna nahradí rodná čísla užívaná ve zdravotnictví. Takže je to norma, která obsahuje poměrně konkrétní záležitosti, samozřejmě s odkazem na provozní dokumentaci a na vydávání standardů ministerstvem zdravotnictví, ale to už je parketa ministerstva zdravotnictví. Děkuju. Barbora Dubánská, jak zákon o elektronizaci ve zdravotnictví hodnotíte vy očima advokátky, která vlastně stojí mezi těmi firmami, které vlastně se musí tím zákonem řídit, a mezi ministerstvem, které ho napsalo, má ho nějakým způsobem vysvětlit? Vnímám to jako základní kostru. Teď jsme postavili kosti. Máme přesně definované, jak ty kosti mají vypadat, jak bude ten vstup do toho integrovaného datového rozhraní vypadat. Co ovšem potřebujeme, je to zaplnit potom těmi orgány, srdce, plíce, a to budou opravdu ta data potom od pacientů. Protože nyní mluvíme zákon o elektronizaci, to, jak ÚZIS bude fungovat, jak budou poskytovatelé fungovat. Ale z hlediska pacientů, tak potřebujeme, aby byly opravdu vedeny elektronické zdravotnické dokumentace. Máme přechodná období, kdo kdy se musí dodržovat všechny tyto standardy. To je relativně dlouhé období. A vlastně vůbec to, jak by měla vypadat ten obsah, to, co opravdu ten pacient, jak bude mít přesně ten přístup, na to musíme zapracovat. Takže já naprosto vítám, máme zákon o elektronizaci zdravotnictví, vnímám i to, že nebylo to jednoduché, proto se zvolila ta cesta, jdeme tou snažší cestou, protože ten věcný záměr byl daleko ambicioznější. Ale z hlediska zájmu pacientů a to, aby zdravotnictví fungovalo efektivně, musíme pokračovat, neusnout na vavřínech a pracovat na tom dál. Ať jsou to přesně prováděcí vyhlášky od ministerstva zdravotnictví, mluvit taky o tom, jak odborné společnosti budou hrát roli ve stanovení standardů, co je správná lékařská praxe. Takže čeká nás dlouhá cesta. Na druhou stranu máme tu ale už evropské standardy digitalizace, tak proč potřebujeme to v Česku, v českém prostředí dál vysvětlovat? Je to opravdu zase, abychom to napasovali, ale ano, ta cesta je, že budeme dodržovat evropské standardy a na tom se nyní pracuje. Doufám, že už brzy v příštích měsících se dočkáme těch standardů. Pánové, jak vy hodnotíte tenhle nový zákon, který, jak tady zaznělo, má nějakým způsobem rozhýbat, nakopnout tu digitalizaci v Česku, digitalizaci zdravotnictví? Je v něm všechno, co třeba vaše firmy pro rozvoj svého biznesu potřebují a co opravdu může podle vás digitalizaci rozhýbat, pane Reichle? Tak z našeho pohledu ten zákon není pro tu oblast dodavatelsko-odběratelského řetězce důležitý, protože ty doklady v podstatě nahrazujeme papírové doklady, jejich tok, jejich zpracování, a tady toto ten zákon přímo neupravuje, neřeší, není to ani v té pozornosti těch společností, aby se tady tomu věnovali. Jo, takže ten zákon je trošku mimo. Že vás tady toto poslouchám, tak jeden z těch důvodů, té předchozí otázce, možná bych uvedl jako další, že ty zdravotnická zařízení musí z pohledu té legislativy, těch nároků a podobně řešit spoustu věcí, takže možná i proto nemají čas vyřešit třeba elektronizaci těch oblastí, které jsou naopak jednoduché, kde tu právní úpravu nepotřebují. Takže vlastně se to řeší velice jako komplexně z vašeho pohledu v tom zákoně, ta problematika digitalizace. Tak, protože je to samozřejmě zaměřeno na zdravotnictví, které má svá specifika. Jo, to je samozřejmě ten důvod. Jo. Pane Svobodo, vy se ve své praxi zabýváte hodně telemedicínou a tu překvapivě zákon o elektronizaci ve zdravotnictví příliš neřeší. Řeší se krátkou zmínkou v jiném zákoně o zdravotnických službách, ale z toho v podstatě vyplývá jenom to, že konzultace na dálku poskytovat lze, tedy lékařské konzultace. Tak jak vy se díváte na stav české legislativy a jak třeba ty služby, které poskytujete, vám pomáhá nebo nepomáhá poskytovat? Zkusím to skrze dvě odpovědi. Jedna, jenom jako kolegové bych rád zareagoval na ten zákon obecně. Je dobře, že se něco stalo,
a budu kvitovat kolegyni, že to má nějakou kostru. Jediné, co bych asi já doporučil jako občan a i jako spolupodílník se tady na tom telemedicínském a e-health trhu, aby se úřady nebo zákonodárci spíše inspirovali a poučili v zemích, kde to funguje a kde byly úspěšně implementovány ty různé kroky té digitalizace ve zdravotnictví, nežli vymýšlet něco svého. Jsou i evropské standardy, jsou i mezinárodní standardy a jsou už dané formáty, jak to funguje třeba v jiných zemích. Takže je dobře, že se udělal krok ku digitalizaci, určitě to je jenom dílčí krok. Na druhou stranu je potřeba pochválit úřady i zákonodárce za to, jak to napsali, protože těch zemí, které úspěšně prošly na další stupně, na další schůdky pomyslné k té úplné digitalizaci, to jsou jednotky. Ono ani není moc kým se inspirovat. Je potřeba vybrat ty správné, naimplementovat to, co u nich funguje. A to, že to je obecně dobře, protože se to určitě bude derogovat, upravovat, nastavovat. My sami nevíme, co to přinese a jak na to zareaguje ten trh. A ta druhá věc, v našich firmách, konkrétně co se týče například doktora digitála, kde se řeší primární péče a vlastně screening těch pacientů z domu, tak ono je sice hezké, že se jako umožnilo konzultovat na dálku, ale tady je vidět, jak ten trh je daleko dopředu a jak ta legislativa jako je dost opožděná, protože i kdyby se to neumožnilo, lidi to stejně dělat budou, protože to je potřeba. Takže na některé věci, jako třeba konkrétně tohle a konkrétně v pandemii, bylo mnohonásobně dříve třeba reagovat. Takže jinými slovy, ta legislativa dobíhá to, co už v praxi funguje. Ano, určitě. Tím způsobem. Ještě se zeptám, zmínil jste příklady evropských zemí, kde by se mohlo Česko inspirovat. Mohl byste třeba zmínit nějakou zemi konkrétně, kde si myslíte, že třeba například v té oblasti telemedicíny mají legislativu celé to fungování vlastně téhle oblasti nastavené dobře? V mých očích číslo jedna je Dánsko, číslo dvě asi Estonsko. Dánsko je v té integraci ze všech nejdál, to z těch evropských. A ono i země třeba, které nejsou v evropském prostoru, ale jsou nám blízko a možná je nemůžeme vnímat, nebo nevnímáme jako západní velmoci, ale například i taková země jako Gruzie je v té digitalizaci zdravotnictví a celkově státní správy mnohem dál než Česko. Když zůstaneme u těch evropských, Dánsko, Estonsko, co tam vlastně teda funguje dobře? V čem je ten jejich rámec podle vás následování hodný? Mně ze všeho nejvíce jako uživateli, potenciálnímu pacientovi, o které jde především, se líbí jako Digital ID nebo Digital Healthcare ID. Skrze aplikaci, přes svůj telefon, přes svůj profil, přes autorizaci vstupujete do nějakých systémů státní správy, které nová vyhláška teď narysovala. A máte přístup ke svoji zdravotní dokumentaci, sdílíte je s různými profesionály, rodinnými příslušníky, autorizujete a máte tam komplet vlastně vaše údaje za celou dobu, co to máte. Tohle je základ, si myslím, celé té digitalizace zdravotnictví a na to potom se navazují subjekty a další služby. Paní Dubanská, může v tuhle chvíli něco takového fungovat i v Česku, nebo to vyloženě odporuje tomu aktuálnímu právnímu rámci, tak jak je nastavený v té oblasti telemedicíny? Není to, že by to něco odporovalo, ale máme samozřejmě nejistoty, oblasti nejistot a i pacientské organizace žádají, aby byla vyšší právní jistota. Nemyslím si, že nutně vždycky se musí to řešit komplexním novým zákonem, jako třeba má Německo, ale bylo by vhodné i v rámci právě odborných společností říci, jaké jsou ty standardy, kdy je vhodná péče právě prostřednictvím telemedicíny, jak zajistit správnou identifikaci pacienta, jak zajistit informovaný souhlas pacienta v případě poskytování zdravotní péče na dálku. Je tady mnoho technických, formálních otázek, které bychom mohli řešit už na základě analogie se stávající péčí naživo, ale bylo by dobré, aby o tom byla pořád ta diskuze. Pojišťovny jsou tam velmi aktivní, oni si sami pojišťovny se stanovují vlastní postupy, nicméně by bylo vhodné, aby se ty postupy sjednotily. Sjednotili, takže teď je ta praxe teda velmi roztříštěná a neexistuje zase nějaký standard, který by ji sjednotil. Přesně tak.
Takže ale je to přirozený vývoj, protože přesně jak jsme slyšeli, velká poptávka ze strany pacientů, i mnoho zdravotních poskytovatelů na tento trend naskočilo a vnímají to jako velké pozitivum pro pacienty. Takže děje se to. Teď je to o tom, jak opravdu zajistit všechny prvky, které potřebujeme. A je to i ohledně kyberbezpečnosti, abychom zajistili správnou ochranu soukromí pro pacienty. Paní Těšitelová, už když jsme se domlouvali na vaše zapojení do dnešní debaty, tak vy jste zmínila, že telemedicína je to, co se na ministerstvu zdravotnictví, na ústavu zdravotnických informací a statistiky řeší. Mohla byste pro diváky trošku rozvinout, jakým směrem ty úvahy jdou a jak by to teda mohlo do budoucna vypadat? Tak já bych jednak zareagovala ještě předtím, než odpovím na vaši otázku, na obecnější věc, a to bych chtěla zareagovat na dvě věci. Jednak samozřejmě ten zákon o elektronizaci zdravotnictví jako komplexní norma do budoucna, to znamená, předpokládejme, a já pevně věřím, a nejsem idealista, ale jsem skutečně realista, že v zákoně o elektronizaci se bude pokračovat, tak jak je i nastíněno v důvodové zprávě, ve směru vývoje. To znamená jednak v pokračování v tom věcném záměru a tam už se právě rozšiřuje ta možnost vlastně jednak kontroly a jednak souhrnných informací pro pacienta, a to zejména například v indexu zdravotnické dokumentace. To znamená, to indexování zdravotnické dokumentace by mohlo pacientům pomoci v přehledu o jejich zdravotním stavu a o všech léčbách a podobně. A zároveň by to mohlo usnadnit i vlastně praxi poskytovatelů zdravotních služeb, kdy skutečně by měli souhrn vlastně té péče o pacienta k dispozici. Další věc, která je do budoucna plánována, je emergentní zdravotní záznam. Ten emergentní zdravotní záznam je skutečně set údajů, který je definován na evropské úrovni a má 27 parametrů. Ovšem v rámci naší legislativy v současné době není v tom zákoně elektronizaci, ale pevně věřím, že do budoucna, byť s omezenými parametry, skutečně projde a tam je to skutečně život zachraňující údaje, které jsou okamžitě k dispozici. To si myslím je skutečně záležitost výborná. Další, druhá věc, na kterou bych chtěla zareagovat, je ta věc, proč není telemedicína v zákoně o elektronizaci. Zase i v závěrečné zprávě zhodnocení dopadů regulace RIA, které jsou součástí toho těch dokumentů v rámci zákona o elektronizaci zdravotnictví, je vysvětleno, že vlastně i z důvodu uživatelské přívětivosti myšleno poskytovatelů zdravotních služeb a uživatelů elektronického zdravotnictví byla zvolena cesta, kdy takzvaně hmota, to znamená poskytování zdravotních služeb, je upraveno zákonem o zdravotních službách. A z toho důvodu je vlastně v doprovodném zákonu, kterým se mění některé zákony v souvislosti s přijetím zákona o elektronizaci zdravotnictví, je i součástí novela zákona o zdravotních službách a na to bude navazovat novelizace vyhlášky o zdravotnické dokumentaci, na které nyní ministerstvo zdravotnictví pracuje. A tam vlastně by měly být v úvozovkách technické parametry vedení zdravotnické dokumentace v elektronické podobě a celý ten životní cyklus vedení zdravotnické dokumentace v elektronické podobě ještě k tomu. To znamená, na tom se nyní pracuje. A co se týká telemedicíny, takže tam bych chtěla opravit, paní redaktorko, že to není v gesci Ústavu zdravotnických informací a statistiky, ale je to v gesci Ministerstva zdravotnictví, které založilo jako poradní orgán ministra pracovní skupinu pro telemedicínu. Je možné ji i sledovat na webových stránkách Ministerstva zdravotnictví, včetně členské základny plus zápisů. A tam vlastně se nyní
tvoří a tam já jsem i členem této pracovní skupiny a zároveň nyní se zabýváme právě z důvodu té nejistoty v tom terénu i legislativní úpravou do telemedicíny. Mohlo se vidět ta nejistota toho vlastně terénu i v průběhu legislativního procesu zákona o elektronizaci zdravotnictví, kdy snaha byla. A to i snaha naše dát vlastně do zákona o zdravotních službách skutečně tu právní regulaci v tom směru, aby ta nejistota toho terénu byla odstraněna. To bohužel neprošlo, ale nyní vlastně ta tvorba probíhá. A vlastně, ano, samozřejmě, oni jsou definovaná, je telemedicína, ať už Světovou zdravotnickou organizací. Je možné se inspirovat i mezinárodními podklady. Byly zde zmíněny záležitosti Dánska, Estonska. Já bych ještě chtěla rozšířit tuto záležitost o Portugalsko. Tam také jsme se inspirovali i při tvorbě zákona o elektronizaci zdravotnictví, ale poprosím, je potřeba si uvědomit, že tyto zmíněné země mají na zcela jiné úrovni e-government. Ten bohužel u nás není na takové úrovni, to znamená, bavíme se o základních registrech, bavíme se o elektronických občanských průkazech a podobně. A z toho důvodu i vznikla ta infrastruktura jako základ ve zdravotnictví. A ten zákon o elektronizaci nezavádí žádné jiné zdravotnictví, to znamená, není to druhé zdravotnictví, ale snaží se kopírovat procesy stávajícího zdravotnictví. Takže tolik ty další směry. Říkáte kopírovat procesy stávajícího zdravotnictví. Co to teda pro tu digitalizaci, pro její výsledek znamená? Je to vlastně dobře, nebo by byla žádoucí nějaká i komplexní změna toho systému? Ne. Je to vlastně respekt k nastaveným rolím ve dotčených subjektů. To znamená, je to vlastně etablace stávající funkce jednak ministerstva zdravotnictví, jednak zdravotních pojišťoven, jednak poskytovatelů. Nemění se interakce pacient, poskytovatel, úhradový systém a podobně. Ty role zůstávají zachovány, ale jsou touto formou implementovány elektronické procesy do tohoto stávajícího, systému. To znamená poskytování zdravotních služeb, bavíme-li se o legislativní stránce věci, je v gesci zákona o zdravotních službách, úhradový systém, ten je v gesci zákona o veřejném zdravotním pojištění a podobně. Tak to je to míněno. Pánové, jak to hodnotíte, toto nastavení, které paní doktorka Těšitelová zmiňuje? Dá se v té současné situaci dobře orientovat i, řekněme, v té biznisové stránce věci? Já, když jsem to poslouchal, tak mi napadalo hodně paralel z té komerční sféry. A určitě ten respekt k tomu stávajícímu stavu je určitě dobrý, protože to zdravotnictví a myslím, že to je i dobře, že není to jakoby segment, který by podléhal nějakým aktuálním vlivům a podobně a opravdu je třeba, aby tam byla zajištěna nějaká ta bezpečnost a podobně, jo, takže tady určitě to nelze tak změnit. Na druhé straně i s naší zkušeností z běžného komerčního segmentu nebo i u farmaceutických společností, tak dost často právě nějaké zvětšení efektivity nejde úplně bez nějaké změny a předizajnování těch procesů, jo, protože to, že něco funguje mnoho let, neznamená, že to je prostě to nejlepší. A současně to na druhé straně potom bývá často i brzdou zavést nějakou změnu. Jo. Takže to, že máte nahradit papír, který koluje prostě mezi x odděleními nějakým elektronickým prostě postupem, je samozřejmě na začátku velká změna, je proti tomu obrovská nevole v těch společnostech. Po nějaké době, když se na to zvyknou, tak je to najednou strašně výborné. Jo. Už jsme se bavili před chvíli vlastně o e-receptu, kdy začátek byl taky podobný a je to vlastně stejné. Jo. Takže ta rigidita a v podstatě ten jakoby odpor lehký ke všemu novému je na všech tezích, ve všech segmentech. Takže to je jedna strana mince. A druhá strana je, že určitě jsou ty standardy vhodné a líbilo se mi to, že je to designováno tak, aby byl prostě nějaký rámec, nějaký základ, z kterého se potom má vycházet.
což je určitě lepší, než nějaké stavět velké řešení, které je jako pevně dané, přidávat to možnost nějaké pružnosti. Jo. Takže ten rámec je nutný, ta jistota samozřejmě poskytnout těm dodavatelům služeb a celé by to fungovalo a mohla tam být nějaká i případně soutěživost, prostě aby tam byly varianty, alternativy, aby to nebylo o tom, že všichni musí používat jeden jediný systém, tak to je určitě výhoda, protože dneska už vidíme, že ano, jsem u konkrétní pojišťovny, můžu se dívat na své záznamy a pro mě to fajn, ale ve chvíli, kdy změním pojišťovnu, tak to tak není jednoduché. Že jo? Takže ty nové standardy by měly právě poskytnout takové služby, aby tam byla přenositelnost, aby to fungovalo, nezávisle na tom, jakého mám lékaře, jestli si ho vyměním, do které nemocnice chodím, jakou mám pojišťovnu a podobně. Jo? Takže nastavení je dobré, otázka je opravdu, jak rychle se budou zavádět ty změny. A už bych kvitoval zmínku o stavu e-governmentu, protože Portugalsko i ve sféře, kterou my třeba děláme, tak je skutečně jako na špici a všechno tam funguje jinak rychleji. Asi nemá smysl prostě rozebírat, čím to je, ale to je jeden z velkých asi limitů, proč i tady toto jde hůře. Pane Svobodo, chcete něco doplnit? Chci. Děkuju za možnost. Tady teď byla vyřčena hrozně hezká myšlenka, kterou je potřeba zdůraznit a na kterou je potřeba se zmínit, protože vlastně úřady a zákonodárci, kteří řeší zdravotnictví, tak na jednu stranu se snaží vyřešit té společnosti nějaký problém, ale na druhou stranu jsou limitováni právě tím stavem toho e-governmentu. Takže pokud není jako komplexně řešena digitalizace státní správy, tak ti, kteří řeší digitalizaci zdravotnictví, tak nenaráží jenom na ty pod sebou, aby to začali používat a integrovali, ale naráží na ty nad sebou, kteří jim nedají vlastně ty noty. A tady to je nezávidění hodná pozice, protože z jedné strany je toto a z druhé strany vlastně pro ÚZIS a subjekty, které to tvoří, tak těch zemí a těch příkladů je málo, takže to musí tvořit na koleně. A asi bych jenom zmínil jednu maličkou věc. Je škoda, že třeba ta emergentní karta vypadla z toho původního návrhu, protože to je geniální věc. A nevím, proč tomu tak je, rád si počkám na odpověď. My to třeba v jedné z těch našich služeb máme a respektujeme těch 27 evropských parametrů. A věřím, že v té komerční sféře těch řešení, které existují, existuje mnoho. Takže možná třeba než hodně věcí vymýšlet, tak se trošičku inspirovat a nebo otevřít ty diskuze, jako je tady tahleta. Paní doktorka Těšitelová střídavě přikivuje, střídavě kroutí hlavou, tak poprosím vás o reakci. Já odpovím, hned zareaguju. Takže jednak na ten e-government. Podívejte se, v tom je vlastně ten přínos, nechci říct, že největší, ale jeden z hlavních přínosů toho zákona o elektronizaci zdravotnictví. To znamená, je postaven v úvozovkách klientský e-government rezortní. Jo, my všechno jsme tohleto tvořili i samozřejmě se zástupci ministerstva vnitra a je to vlastně umožnění klientského e-governmentu. To znamená, že já se v úvozovkách nemusím zaobírat jaksi vazbou na základní registry například, ale mám je přímo v těch kmenových zdravotnických registrech, které komunikují s těmi základními registry veřejné správy. Takže to je tato záležitost. A jinak ohledně emergentního zdravotního záznamu. Tam mi hovoříte z duše, tady si dovolím být trošku osobní, a to z toho důvodu, že já prapůvodem ještě před vlastně právníkem a diplomatem jsem zdravotní sestra. To znamená, že i ten můj úhel pohledu vlastně i na tvorbu právních předpisů, u kterých mohu být, se dívám i z pohledu jiných očí. To znamená, i ten emergentní zdravotní záznam je moje srdeční záležitost skutečně, protože je to život zachraňující záležitost. Ptáte se, proč tam není, proč vypadl. Takže vypadl v průběhu toho legislativního procesu ze dvou důvodů. První důvod byl, jak jsme oba dva zmínili tady s mým panem kolegou předřečníkem, Evropa se shodla na 27 parametrech. Odborná veřejnost se neshodla jednotně na parametrech, které by v tom emergentním zdravotním záznamu byly.
Takže to je ten jeden důvod. A pak se samozřejmě jedná, a to bych ještě chtěla zdůraznit, ještě to tady nezaznělo, zákon o elektronizaci zdravotnictví nevytváří žádnou centrální databázi. Jo, to znamená, že není vytvářena centrální datasklad zdravotnické dokumentace. Jsou zde na centrální úrovni ony údaje přesně parametrizované o poskytovatelích, zdravotnických pracovnicích a pacientech. Ovšem není zde vytvářena centrální databáze. Jediné, co je na centrální úrovni vytvořeno, a to také stojí za zmínku, je státem garantovaná výměnná síť pro výměnu zdravotnické dokumentace mezi poskytovateli a zdravotními pojišťovnami. V tom já také spatřuji i ten kvalitativní krok ve vztahu k pacientovi, to znamená, že si lékaři budou moci vyměňovat, pokud samozřejmě nevyužívají, tím nejsou omezeny nikterak komerční sítě, a je vytvořena nová, takzvaně propojovací, tato výměnná síť garantovaná státem a tam už jsme i v parametrech kyberbezpečnosti, ochrany osobních údajů a podobně. Takže emergentní zdravotní záznam, pevně věřím, abych to uzavřela, pevně věřím a jsem realista, že bude v té legislativě a že bude funkční, protože podívat se okamžitě v momentě, kdy ležíte na ulici a najdou jenom vaši občanku, záchranáři, a podíváte se, ať už, že tam budou alergie, ať už, že jste diabetik a tak dále, tak to by byla ta centrální databáze a pevně věřím, že skutečně i odborná veřejnost se shodne a do budoucna v té legislativě bude. Máte, paní doktorko, nějaký osobní odhad, kdybychom se ho mohli v té legislativě dočkat? Nebo je to zatím zcela ještě otevřená diskuze a vůbec se neví, kdy se vlastně v zákoně objeví? Takhle, já se přiznám, že jsem vlastně k tvorbě toho zákona napsala knížku spolu se svými kolegy, kde vlastně vysvětlujeme, jak vzniká ten zákon. Není to jako klasika, vlastně, kdy je to zákon a k tomu je komentář. To samozřejmě taktéž, ale spíš je to o vysvětlení té filozofie, jak vznikal, proč vznikal, tímhle tím způsobem a tak dále. A tam mám závěrečnou kapitolu, která má pouze několik řádků. Že říkám, že skutečně byly položeny základní kameny a že teď je potřeba pokračovat. Takže to znamená, že i já osobně se snažím o to, aby se to nějakým způsobem posouvalo a musím říci, že my na Ústavu zdravotnických informací a statistiky spolupracujeme a spolupracovat budeme na této tvorbě, protože samozřejmě i Národní zdravotnický informační systém, jehož jsme správci podle zákona, je plně elektronický s výjimkou listu o prohlídce zemřelého. Takže abych vás zase realisticky odpověděla na vámi položenou otázku konkrétně. Bude zákon o elektronizaci zdravotnictví a jeho novela myšleno pokračování v plánu legislativních prací? To znamená, že začíná se na něm pracovat, to mohu říci, a měl by spatřit světlo světa samozřejmě v momentě, kdy bude schválen jednak vládou, předložen posléze. Ale počítáme, že ta tvorba by měla probíhat letošní rok, příští rok, takže skutečně ale věřte tomu, že se na těchto věcech pracuje. A to i včetně telemedicíny, novely zákona o zdravotních službách, novely vyhlášky o zdravotnické dokumentaci, ale říkám, tam je potřeba si uvědomit, že ne všechno je v gesci ÚZISu. My spolupracujeme samozřejmě, ale je to samozřejmě záležitost Ministerstva zdravotnictví, který má dle kompetenčního zákona v gesci i to elektronické zdravotnictví, teď i podle změny kompetenčního zákona. Paní Dubanská, jak tenhle postupný vznik té digitalizační zdravotnické legislativy se hodnotíte vy pohledem té právní aplikační praxe? To, co vnímám ze strany poskytovatelů, je právě nedostatek té právní jistoty. A to je to samé potom i pro ty pacienty. Takže všechny tyto posuny jsou vítané. Nicméně, jak jsem zmiňovala dříve, mohli bychom být rychlejší, mohli bychom žádat větší jistotu v rámci toho právního rámce. Kde já vidím nějakého pomocníka, jsou iniciativy i
od Evropské komise. Například Evropský prostor pro zdravotní údaje má velké ambice. Je to přesně o tom, abychom i v případě, že se dostane něco špatného třeba na ulici, abychom měli údaje k danému pacientovi, i v případě, že například vycestuje. Již nyní něco funguje jako pacientský souhrn pro v rámci poskytování přeshraniční péče, ale nemáme opravdu to zatím naplněno těmi zdravotními údaji a potřebujeme na tom zapracovat. Mimo jiné je to sice ne naprosto právně vynutitelné, ale je i závazek členských států, aby do konce roku 2030 byla 100% zpřístupnění elektronické zdravotní dokumentace. Jestliže máme tento závazek, tak musíme pracovat na tom, aby opravdu poskytovatelé dodržovali i ty standardy, aby bylo i řádné technické vybavení, aby to bylo i v rámci všech bezpečnostních parametrů. Zamyslet se i nad tím, jak případně motivovat ty zdravotní poskytovatele, aby to všechno naplnili, protože například Německo jde i cestou finanční motivace potom jednotlivých lékařů, ambulancí, zdravotních poskytovatelů, aby si zajistili řádné technické vybavení. To samé, když vypukla pandemie v Polsku, taky poskytli jednotlivým lékařům finanční podporu, aby měli to vybavení na ty dálkové konzultace. A zamyslet se nad tím, jak to opravdu technicky zajistit. Protože jedna věc je legislativa, druhá věc je opravdu ta skutečná implementace. A v tomto si myslím, že ještě máme velký kus práce. A potom ještě velký kus práce pro to, aby i samotní pacienti, když budou chtít ten přístup ke své zdravotní dokumentaci na dálku, aby to měli zajištěno, protože digitální gramotnost v rámci České republiky není na vysoké úrovni. A jedna věc je digitální gramotnost, druhá věc je, abychom všem pacientům to umožnili, takže seniori, osoby se zvláštními potřebami, aby to bylo naprosto uživatelsky příjemné a přínosné. Tak to jsou všechno kroky, které musíme opravdu v nejbližší době podniknout. To, co zákon o elektronizaci ve zdravotnictví už ale obsahuje, je právě to vedení elektronické dokumentace. Mohla byste připomenout ještě časový rámec, v jakém si jim zavedení počítá? Ještě navážu zároveň na zákon o zdravotních službách. Už jako máme možnost vést elektronickou zdravotní dokumentaci. To je jako vedeno. Ale ne všude to funguje, takže je možnost vést buď to písemně, nebo kombinovaně, nebo jenom elektronicky. Takže ty možnosti nyní jsou. Teď je to o tom, opravdu, aby všichni poskytovatelé toto splnili. Máme povinnost do roku 2026 dodržovat ty standardy, ale to jsou jenom jeden z těch parametrů. Je tady nutné opravdu jako říct si všechno, jak to má přesně vypadat. Zase mluvíme o těch standardech v rámci gesci Ministerstva zdravotnictví. Paní Těšitelová, kdy se tady dočkáme těch zdravotnických standardů, o kterých zde tady mluvíme, těch digitalizačních standardů? Věděla byste nějaký termín, kdy se s nimi počítá? Takhle, já bych zase zareagovala nyní i na předřečnici, paní doktorku. Zase skočím do zákona o elektronizaci zdravotnictví. Ze samotné definice elektronického zdravotnictví, které je v úvodních paragrafech zákona, tam vidíme, že to je nikoliv a pouze a jedině infrastruktura, ale že i zahrnuje informační systémy poskytovatelů zdravotních služeb, které umožňují pacientům přístup na dálku. Takže tolik na úvod. Další věc, která nyní už je v zákoně o elektronizaci zdravotnictví, je institut, který je zaveden po vzoru vlastně veřejné správy, a to je portál elektronického zdravotnictví. A na tom portálu elektronického zdravotnictví mohou za podmínek stanovených ministerstvem zdravotnictví zveřejňovat například odkazy na přístup do zdravotnické dokumentace pro pacienty. Takže tam ty přínosy, oni nejsou na první dobrou vidět, ty přínosy pro pacienty, ale jsou tam. Takže to je tato záležitost. Ohledně standardů, já bych rozdělila svoji odpověď na dvě roviny.
První věc je, a správně bylo zmíněno, že je potřeba vlastně se zabývat i záležitostmi kyberbezpečnosti, technickým vybavením poskytovatelů zdravotních služeb a podobně. Na to všechno existují legislativní normy, ať už teda vyhláška o zdravotnické dokumentaci, ale i technické vybavení, o technickém vybavení poskytovatelů zdravotních služeb. I zde se uvažuje o úpravách. Já skutečně vezmu tu legislativní rovinu. Zároveň, jak správně paní doktorka říkala, je možné vést zdravotnickou dokumentaci ve třech formách, jednak listinou, jednak v elektronické podobě a jednak kombinovanou. Takže to už je možné nyní. A i parametry, jak je možné vést zdravotnickou dokumentaci v elektronické podobě, zná přímo zákon o zdravotních službách, a posléze se to propadá vlastně do vyhlášky, do prováděcího předpisu, do vyhlášky o zdravotnické dokumentaci. Co se týká vydávání standardů, teď jsem v té praktické rovině. Na to bude částečně reagovat novela vyhlášky o zdravotnické dokumentaci, na které ministerstvo zdravotnictví pracuje. A měla by také vzniknout již letošního roku. Takže to dílem bude řešit i otázku tuto, na kterou se tážete. Takže to je jedna rovina. To znamená, tam jsou ty technické parametry vedení elektronické zdravotnické dokumentace řečeno nikoli v slovy zákona. Co se týká standardů vydávaných podle zákona o elektronizaci zdravotnictví, podle onoho paragrafu 38, takže to je skutečně v kompetenci ministerstva zdravotnictví a zatím do současné doby jsem neviděla žádný standard, který by vznikl. Na druhé straně ministerstvo zdravotnictví vlastně vytvořilo novou odbornou sekci, kdy to je sekce IT. V jejím čele stojí náměstek ministra pan doktor Blaha. A vlastně v kompetenci tohoto odborného úseku, už v samotný vznik toho odborného úseku na ministerstvu zdravotnictví svědčí, že skutečně ta elektronizace toho zdravotnictví pokračovat bude. Konec konců i pan doktor Blaha spolu s panem doktorem Klimešem jsou spolutvůrci vlastně toho věcného jádra té elektronizace zdravotnictví. Ano, bylo zmíněno, že povinnost řídit se takhle, vydávání standardů elektronického zdravotnictví je od 1. ledna letošního roku. Na druhé straně povinnost je stanovená řídit se poskytovateli zdravotních služeb těmito standardy od 1.1. roku 26. Opět tato lhůta vznikla v rámci legislativního procesu. Původně byla delší, zkrátila se z toho roku 2032 na rok 2026. Ale existují i jiné normy, podle kterých ti poskytovatelé vlastně fungují. A i plnění těchto standardů je naplnění té povinnosti podle zákona o elektronizaci zdravotnictví. To je také uvedeno v úvodních ustanoveních zákona o elektronizaci. Děkuji vám. My hodně mluvíme o zákonech, o tom, jak digitalizaci omezuje nebo usnadňuje právní rámec. Ale pánové, já se teďka zeptám na technickou stránku digitalizace. Jak ta si v Česku stojí? Ať už mluvíme o tom technickém vybavení třeba na straně zdravotnických zařízení nebo třeba i konektivitě, ať už lékařů nebo pacientů. Můžete zhodnotit, pane Reichle? Tak zase já jsem zaměřený spíš na tu oblast mezi těmi dodavateli těch zdravotnických materiálů, léčiv a podobně, takže nemůžu směrem k pacientům hovořit od zdravotnických zařízení, ale od těch třeba farmaceutických velkou obchodů a podobně k těm dodavatelům, tak o tom hovořit mohu a tam samozřejmě ta připravenost je, protože jsou dostupné sítě konektivity, jsou vlastně běžné komerční sítě, používá se internet, samozřejmě zabezpečený, takže tak jako do banky dneska nepotřebujete mít žádnou speciální linku, takže toto funguje úplně stejně, nebo když jdete na portál občana, stačí vám také internet. Technicky zase jsou existující standardy, které se dají implementovat. Jsou země, kde tohle toto funguje a jsou krásné příklady, jak to funguje v České republice.
dost často, jak už jsem to zmiňoval na začátku, se přistupuje k tomu, že se řeší nějaké, jako hledá něco nového. Jo. Když vedu příklad, když odběratel má hromadu nějakých dodávek, musí vlastně naskladňovat hromady léku a podobně, tak se často mluví s nějakým prvním velkým dodavatelem, druhým, třetím, jak si všechny ty doklady elektronizovat a vymýšlí často něco nového. Jo. Což se k tomu, že má zapojených po dlouhé době třeba 5-10 těchto dodavatelů, je to hromada práce, hromada údržby, není to standardizováno. Když se využije standard, je mezinárodní, který funguje v zahraničí, v Evropě celé a podobně, funguje v komerční sféře a na ty doklady je vlastně aplikovatelný a jsou i podmnožiny těch definic pro farmacii, tak je potom možné těch dodavatelů zapojit v podstatě během roku řádově stovky a penetrovat vlastně celou tu oblast do výši až 100% dokladu. Jo, je rozdíl, jestli zpracováváte měsíčně nějaké stovky faktur ručně, berete každý papír do ruky a řešíte, jestli ty položky byly dodány, nebyly dodány, anebo se toto děje třeba automaticky v těch systémech. Jo. Takže technologie na to jsou, je tady spíš o to říci si, ale je to priorita, chceme tady tohle odstranit a zlepšit. Jak moc může digitalizace právě třeba téhle fakturační činnosti kontroly dokladů vlastně urychlit celý ten proces výdeje léků a vlastně práci třeba i lékárníkům? Tak v České republice naštěstí si myslím, že je výborná věc, že lékárny tady tyto věci funguje dobře, no, takže protože tady vlastně zajišťují tu roli takové ty klíčové farmaceutické nebo lékárenské velkoobchody. To, o čem třeba spíše mluvím, je věc třeba e-commerce hráčů, že jo, začínají vznikat internetové e-shopy lékárny, nebo právě těch velkoobchodů, které dodávají do těch lékáren. A tady u těch příjmů zase doklady základní, protože typicky jsou třeba regulované pod cuklem ty léčiva, tak jsou tam nějaké pravidla, ale netýká se to typicky těch faktur, jo, takže tam je prostě hromada ruční práce. Druhá věc právě, co jste zmiňovala, zlepšit evidenci a podobně, tak tady se dá používat zase technologie, které se běžně používají v skladech a dají se používat jenom v lékárnách nebo na příjmu zboží, ale jsou krásné případy i z Evropy, kdy se ta evidence řeší v ordinacích, jo, kdy opravdu, protože vysledovatelnost výrobku, nějakých třeba implantátů a podobně, je důležitá. Samozřejmě vesce musí, když se dělá to papírově, je to hrozně náročné právě pro ten odborný personál, na to, že standard, aby se prostě toto dalo řešit elektronicky. Prostě vezmu přípravek do ruky, pípnu ho jako v lékárně, že expedu zboží nebo vydávám zboží a všechno se mi propojí se systémem. Vím, co jsem prostě vydal, vím, co jsem přijal, mohu na základě toho automaticky objednávat a následně automaticky zpracovávat v tom dodavatelském řetězi všechny návazné doklady. Takže vlastně i ten odborný personál potom v těch ordinacích by vlastně tímhle mohl ušetřit poměrně značné množství času, který naopak pak může věnovat pacient. Přesně tak. Ono ta praxe ukazuje, že jde to jednak o ten čas, jo, protože říkám, je to kvalifikovaný personál. Druhá věc jsou chyby, jo, protože jsme pořád lidé. Věřím, že ta pozornost, kterou musí lékaři nebo ten odborný personál zdravotnický věnovat těm pacientům, je extrémně vysoká, takže můžou vznikat více chyb právě u té administrativy a tohle to se dá úplně zbavit. Jo. Takže jsem schopen ty věci řešit rychleji, bezchybně a v podstatě v reálném čase. A v oblasti telemedicíny, pane Svobodo, vy narážíte na nějaké technické bariéry nebo třeba problémy s konektivitou? Ne. A já bych tu odpověď zase tak trošičku zaobalil a zahrnul do toho ještě předchozí téma od paní doktorky. Já si myslím, že pleteme dohromady dvě věci. Standardizaci nebo nějaké standardy a unifikaci. Standardy existují, tam není moc o čem se bavit. Je dobře, že tady je nějaké těleso, které je má aplikovat nebo implementovat do Čech, ale o krok zase zpátky. Kolegyně právě mluvila o tom, že Německo, standardy a tak dál, ale technické vybavení standardizované je na evropské úrovni. Doteď se většina věcí v téhle oblasti řídila 20 let starou normou z 93-42 EEC o zdravotnických prostředcích. Takže technické vybavení, jež lékaři používají na to, aby se spojili s pacientem na dálku, je standardizováno a většinou to jsou zdravotnické prostředky 2A, 2B třídy. Teď nastupuje nová úprava MDR od rok zpátky možná byla implementována a firmy a hráči na tom zdravotním trhu se, myslím, do roku 2025-2026 na ní musí dostat, musí integrovat. To je jedna věc. Zároveň tahle ta norma sebou nese i nějaké pojednání o softwarech. To znamená nejenom to technické vybavení, fyzický přístroje, které používám na telemedicínu,
ale i ty softwary jsou nějak zanesené tady v té úpravě, to je jedna věc, to jsou ty standardy. A myslím si, že nemá důvod vymýšlet něco nového, pouze to integrovat k nám. Na evropské úrovni to je nějak vyřešeno. A druhá věc je unifikace, a to se tady bavíme o konektivitě, že by se měla unifikovat nějaká společná síť nebo skrze endpointy možno přistoupit do té sítě a spojit se s dalšími kolegy, hráči, partnery, úřady, administrativou na tom zdravotním trhu, protože už jenom mezi nemocnicemi a jejich architekturou jsou obrovské rozdíly. Některou nemocnici řídí kraj, některou řídí MinZdrav a tak dál. Takže když tady tyhle ty největší subjekty, těch 14, 15, kolik máme nemocnic, na téhleté, v téhleté velikosti začnou s tou unifikací, tak to bude jako lavina a každý na ní přistoupí, protože tohle je největší masa lidí. A to je asi tak všechno. Rozdělil bych to na dvě věci. Standardizace, následovat evropskou nějakou normativu a unifikace. A tam je potřeba začít u těch největších nemocnic. I když jsou třeba mají jiného zřizovatele, ale musí unifikovat ty záznamy. A poslední věc, pardon, zpřístupnit ty pacientovi. To v předešlém tématu se neřeklo. Je systém, který umožňuje přistupovat zdravotnickým pracovníkům a pojišťovnám, ale ten pacient, mělo by mu to patřit taky a neměl by se doptávat na to, zda může přistoupit do svého zdravotního záznamu, jak to dneska je. Co bývá často ještě v té technické stránce zmiňováno, je rozvoj 5G sítí jako takový další možný akcelerátor vlastně rozvoje zdravotnických služeb a jejich digitalizace. Vnímáte tohle jako něco, co by mohlo přinést nějaký zlom? Za mě a tu oblast nevnímám ani z toho pohledu té mé oblasti, ani z toho pohledu toho celku, protože samozřejmě, že tím, že je dostupnější internet, rychlejší internet i mobilní do různých IoT zařízení a podobně, tak je to samozřejmě fajn, ale ono tady vždycky ruku v ruce v tom, jak se ta technologie rozvíjí, potřebuje více dat, protože větší komfort, to, že budu mít možnost připravit dokumentům zdravotním a tak dále, nebo si přenášet rentgenové snímky, tak samozřejmě klade větší nároky na nějaké kapacity, ale ty kapacity vždycky jsou dopředu dostatečné zcela, myslím si, a spíš i rozvoj 5G sítí spíš umožňuje příchod něčeho nového, jo? Což tady v tom tématu, co řeším a v té rychlosti, není teďka žádným limitem. Na závěr vás ještě poprosím o jednu věc. Už tu několikrát padnul rok 2030 jako taková meta, i vzhledem třeba ke zpřístupnění zdravotnické dokumentace a podobně. Mohli byste každý říct nějakou svoji vizi, jak vlastně do konce desetiletí se zdravotnictví promění, posune směrem k digitalizaci? Začneme tady od dámy ve studiu. Myslím, že tam bude samozřejmě čím dál tím větší trend, abychom měli přístup online ke všemu. Nevidíme to jenom jako v nákupu potravin, ale samozřejmě nyní to nastupuje v oblasti zdravotnictví. Otázka je pro Českou republiku, kde budeme v té fázi my. A myslím si, že to opravdu bude teď rozhodující moment. Již nyní jsme dost pozadu za zahraničními právními úpravami a abychom to dohnali. Estonsko, Pobaltí, všechno to jsou země, které jsou postkomunistického rázu, ale vsadili na tu elektronizaci, na ten e-government. My jsme s tím, jak IZIP skončil nepříliš slavně, tak jsme od toho dali ruce pryč a mnoho let se nic nedělalo. Takže vývoj bude velmi překotný, pacienti budou chtít čím dál tím větší přístup k elektronické zdravotní dokumentaci a vůbec poskytování služeb, aby jim to vyhovovalo. Mluvili jsme i o tom, jak bude fungovat i například lékárenství, oblast telefarmacie, i poskytování nejen online léků, prostřednictvím zásilkového výdaje, ale i léků na předpis. To všechno pacienti žádají, chtějí větší autonomii a bude to opravdu o tom, do jaké míry jim umožníme a dáme ten právní rámec, aby to bylo všechno umožněno. Paní Těšitelová, teď poprosím o podobné vizionářské okénko vás. Jak říkám, jsem praktik. To znamená, že já bych chtěla říct na úvod, ještě než řeknu tu svoji predikci, že máme výborné zdravotnictví. Máme skutečně jedno z nejlepších zdravotnictví ve světě. Takže ta moje predikce bude taková, že za prvé, že takové zdravotnictví minimálně na této úrovni bude zachováno
i do budoucna. To je první rovina. Druhá rovina, že bude ještě efektivnější než v současné době je. To znamená, že samozřejmě tím hlavním cílem, vlastně to je i důvod, proč tady sedíme my ve studiu či na dálku připojení, je, aby byly poskytovány kvalitní a bezpečné zdravotní služby pacientům a aby skutečně každý pacient v té naší zemi anebo i v zahraničí dostal odpovídající zdravotní péči, aby skutečně dostal adekvátní zdravotní službu. Pevně věřím, že v roce 2030 bude přijata novela, respektive nebude přijata, bude přijata třeba i další, ale bude účinná již novela zákona o zdravotních službách a zákona o elektronizaci zdravotnictví. Bude zprovozněna ta základní infrastruktura, která je nyní obsažena v zákoně o elektronizaci zdravotnictví. Bude mít každý pacient přístup do svých zdravotních záznamů, ať již jednodušší, co nejjednodušší a nejefektivnější cestou, ale skutečně já pevně věřím, že bude zachováno zdravotnictví minimálně na stávající úrovni a bude ještě efektivnější. To znamená, že každý, kdo bude potřebovat zdravotní službu, ji dostane, samozřejmě za podmínek nastavených zákonem. V ústavě toto právo máme zaručeno a dále pak je rozvedeno samozřejmě těmi zákony, o kterých jsem hovořila, a že bude skutečně ještě lepší. Tolik moje vize. Děkuji. Pane Svobodo, teď poprosím vás za oblast telemedicíny, abyste dal nějakou predikci. Já když jsem žádal ženu o ruku, tak se mě tchán zeptal, jestli mu chci říkat svoje vize, anebo sny, anebo mu chci říkat plány a cíle. Tak já to slovo vize změním na slovo plány a asi budu opakovat předchozí řeči kolegyň, ale zdravotníci v Čechách jsou špičkoví, naprosto s tím souhlasím, i ve světovém měřítku. Bohužel nám do vínku tady historicky byl dán tenhle zdravotní systém, který se nedá vymazat a znovu nalajnovat na začátek, takže už teď úřady dělají poměrně slušnou práci a snaží se ho nějak zmodernizovat. To je potřeba říct, že země, se kterými jsme se tady teď srovnávali, Portugalsko, Estonsko, Dánsko, mají úplně jiný historický vývoj, takže dělají to, co můžou a dělají to dobře, naši zákonodárci. A to, že má pacient přístup do svých dat, když se budeme bavit jako za společnost celsky, je úplně jasná věc. To, že to u nás není úplně jasné, to je dáno historickým vývojem. Takže můj plán do roku 2030, nebo na rok 2030, je ten, že vklíníme do toho celého zdravotního procesu, když se zamyslíte na nějakou primární péči, praktický lékaři, potom nějaká specializace, potom nějaká operativa, potom nějaká postcare, resocializace a tak dál, že vklíníme tady do toho celého procesu bod číslo 1 nebo předbod a to bude telemedicína a ona to je věc dvousečná, dát lidem zdravotnickou dokumentaci do ruky, ale už dneska vytvářejí dost velký chaos s tím, že chodí z nápady z Google za lékařem, pane doktore, udělejte mi tohle. Jo. Takže pokud se nám do roku 2030 dokáže podaří dostat lidem z hlavy tu filozofii, pane lékaři, mě je špatně, vyřešte to. Mně je úplně jedno, co mě je. Nějak to vyřešte. Ve zdravotním systému valná většina odpovědnosti leží na lékaři. Takže jestli se nám podaří dát jim do ruky pacientskou kartu, edukovat je, aby znali, co ty hodnoty znamenají, ale aby se o to svoje zdraví zajímali a nepřetěžovali zdravotní systém. My jim jenom dáváme nástroje, ale můžeme tvořit legislativu, jakou chceme, můžeme přinášet technologie, jaké chceme, ale pokud nezměníme mentalitu lidí u nás tady v Čechách, bylo to zbytečně. Takže to je nejtěžší úkol, který teď před námi leží. Rozhodně. Pane Reichle, závěrečné poslední slovo vizionářské bude patřit vám. Tak začnu pohledem občana a za 10 nebo 8 let možná i trošku pacienta, je to pravděpodobné, tak věřím, že opravdu to bude jiné než dneska onlineové, že nebudu muset čekat v čekárnách a podobně a spousta věcí se vyřeší ať už telemedicínou a nějakým online kontaktem a z pohledu
tématu dnešního setkání, a to je digitalizace, tak věřím tomu, že když už ten údaj nějaký lékař jednou někam zadá, tak nebude nutné, abych ho někde na papíru přenášel a podobně, aby opravdu byl všude, kde budu chtít a bude zapotřebí, aby byl dostupný. A to teď vlastně v celé té organizaci od těch dodavatelů až po toho pacienta, že se nebude prostě dít to, co se děje, že se přepisují údaj z jednoho systému do druhého a kolují papíry. Takže tam vidím to, co budu spokojen za 8 let, když opravdu ta digitalizace pokročí s tímto způsobem, aby papír byl na kreslení a ne na přenášení tady informací a dokladů. Děkuji vám. Dámy a pánové, určitě by bylo ještě nesmírně zajímavé v téhle digitalizační debatě pokračovat. Já věřím i tomu, že nad tématem digitalizace zdravotnictví se tady nescházíme naposledy a budeme se mu i v dalších měsících a letech věnovat. Bohužel ale čas, který jsme měli na debatu vymezený, už vypršel. Já vám tady moc děkuji, že jste přišli k nám do studia, že jste se do téhle diskuze zapojili. A vážení diváci, vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některé z dalších debat organizovaných týdeníkem Ekonom opět na shledanou. Přeji vám plné pěkné zdraví a mějte se hezky.